Zdravíčko, vítám vás u dalšího dílu z cyklu Playdo a Peklim hrají Playdocraft s Peklimem a... S Playdom. Tak. V dnešním díle je v plánu udělat něco s produkcí UU Materu na měsíci. Pojďme na měsíc asi, podíváme se do té bedny a vysvětlíme si, co se to v ní děje, proč se to plní nebo o co tam jde. Tak, no, ty jsi to tu hezky předělal, slušně, pěkné. A už teda nám funguje ten, vidím, uzávěr. Hej, prostě vo vskyně jsem přišel, jsem ho raz postavil a zrazu zapol se. Prostě zákon schválnosti. On reaguje na přiblížení, že? Jenom stačí, jo. Dva bloky. Pěkné. Nice. No. Dobré, a já teda, když se podíváme do mas fabrikátoru, jestli jsem to dobře pochopil, tak on se plní, jo, do něho se vleze 8 kyblů UU Materu. Jakmile se zaplní, tak je konec. Takže to chceme vyřešit odběr toho UU Materu tekutého někam asi do plechovek a plechovky schovat v bedně, jsem pochopil tak nějak. Je tak? Já teraz metalformerujem plechovky, čiže... Já jsem to chcel robiť tako z recyklera, tu nám sa bude dávať rôzny odpad, čo dáme query niekde na mesiac, proste pôjde všetko do recyklera. Recyklera sa to zoskrepuje na scrap a pôjde to do mass fabrikátorov, kde to bude generovať ten UU Mater z toho odpadu, čo nakopeme na mesiac niekde. A potom z mass fabrikátoru zase z druhej strany pôjde odvoz tej kapaliny do plníča plechoviek a z plníča plechoviek pôjdu plechovky do PC. 10 plechovky vypeču a ten UU Mater na tom ľudia musí ísť do craftingu, aby sa z toho urobil tento. Tie zase tie ďalšie plechovky do Metalformera a zbytok pôjde do čestky. Takže dosť zložité, ale... No. Dobře. Proč sa to tam tie redstone torčky, oni zastavujú? Aby to negenerovalo. Jo, to je ako zastavené. Pojďme na ten UU Mater a pojďme teda od konce. Jeden konec je, co je bedna, do které se budou dávat přebytky. A druhá bedna, do které se bude dávat UU Mater, nebo jak to bylo? Tak to. Čím to končí teda? Já bych začal skoro od začátku. No zatím máme plné UU Matery, takže potřebujeme vyprázdnit, než do nich teď automatizovaně spát ještě další věci. Ne? Aby jsme nejdřív bych udělal ten odvod z nich, ať už můžou pracovat dál vlastně a pak jim proč udělat. Proč to tam nechce? Aha, to musí mít torčku preč, aby to dokázalo něco. Nie, je tu nějaký ten gravitační ten. Pretože ma to štve už trochu. Keď tu všetko tak lieta. OK, mám 18 týchto UU Mater cel. Tie dám vypiecť pomaly. Musím dovať po jednej, pretože potom sa tu zobaguje a nakoniec z toho vyjde nejaká jedna tá UU Mater cel alebo nejak tak. No, takže poďme stavieť. Čiže. Ja by som išiel ešte samozrejme po jeden metalformer naviac. Čiže metalformer. Budem potrebovať. To je také, čo sa treba. No, čo budem potrebovať asi více vecí. Práve poďme si to teda rozmyslet, jak to je s tým odzadu. Zase sem vždycky vlezu omylem do té brány tam. Ja nárokom som ju presunul sem a kvôli tomu A-Rock. Jo. Lebo ona byla původně někde hore. Teď jsem zacvaklý, nemůžu nikam, už jsem se dostal, tak. Takže kde mají končit, co je výstupem, ještě jednou, toho UU Mater řetězce? No, výstupem musí být plechovka, výstup musí být plechovka. Tak, plechovka, dobře, do ní se, tu bude vyrábět co za zařízení? To bude vyrábat Metalformer. Nebo lepší řečeno, kdo ji bude plnit, tak na konci, že jo, končí to tím, že se naplní asi, nebo vypeče? No, ono sa to naplní, vypečie, potom sa to rozdelí a z toho vycrafti nová plechovka, čiže tým to končí. Takže co je na konci? Znova? Plechovka. Prázdná. Nová prázdná plechovka je koniec. Čas budeš teda měnit na plechovky a čas budeš ukládat jako UU Mater, nebo
Teď jsem zmaten. Jo. Ako takto, z U-Materu sa urobí... Len počkať, čo... budem potrebovať ešte jeden ten mass fabrikátor, aby to stačilo vyrábať toľko U-Materu. Pretože, cín, ešte na to treba. Ten sa robí tiež z U-Materu. Znamená, že 3 minimálne, aby to dostačovalo na normálny proces. Keď chceme, akože, aby to ešte niečo robilo okrem neustáleho procesu, tak 4 budem potrebovať. Ďalšie 2 mass fabrikátory. Uf, no, pojďme odzadu. Pořád, jak jsem to, zatím to mám chaos teda. Takže v jednom místě se vypékají plechovky s U-metrem, čímž vzniká, tyjo, já jsem teď z toho zmaten. Čekej, electric furnace, jasně, tam se vypeče ta plechovka s U-metrem a vznikne ten, jo, ten fialový dzinzik. U-Mater, alebo Universal Usable Amplifier. Dobře, takže z U-metru, dobře, tak jinak, takže budem plnit, plnička bude z U-metru plnit do plechovek, kapalinu. To se jmenuje jak to zařízení, co dělal do To sa plechovek menuje věcí. zariadenie, ktoré už doma je na zemi, čiže môžem po ňom zbehnúť. No to půjdeme ještě určitě pro všechny možné. Ještě toho bude určitě víc. Taky Ono nemůžeš je už brát. vycraftené totiž to, čiže... Je, ale použité, ne? Někde Hej, ale nikdo na nič fluid není transposer používat. nebo něco takového. Fluid Jo. transporter. Jo. Já to tu rozkopujem, okej, mám to. Pojďme Zkouším ještě po zpátky. nějaký fluidukt. Jinak já jsem si udělal v mezičase vychytané Tinker's Construct nástroje. Zase jsem o něco chytřejší, jak to s nima je, tak jsem si udělal zase Proč lepší. chodíš pod vodou? Já jsem na zemi, vůbec nevím, kde mě vidíš. No, Já jsem u já... výtahu a tam, kde zrozbíjel ten transposer. Čo? No, zase průchod portálem asi způsobil nějakou. Teď jsem tady za tebou. Okej, okay, aha, už, okej, okay, už je to okej, okay, zajímavé. Co teď Ten vyrábíš port... teda? Teraz som vyrábal, ten fluiduct som bral z čestiek. Jo. Niekde bol. Na prepravu toho, tekutého materu. No, zkusme to jenom tady zatím si jako nachystat, pak to asi překopem uspořádáme jinak a tak. Jenom bych chtěl, nebo polož někde prosím tě tu kostku s tím transposerem. Hej, jak jsem si šel vykopat tak narýchlo. Ať se do ní můžu podívat. Na kabeláž podzemní nebo něco? Nie, prostě chodbu. Takú menšiu by sa to tu nadalo nik dať, pretože samotne ako takto nechcem tam mať hore v tej hlavnej miestnosti všetky tie crafting vesičky. To tu bude napchané všetko na sebe. Tady bude co? Teda tady chceš dělat strojovnu, jo, nějakou. Tohle tu je nárokové, aby neunikal vzduch. Polož tu Uniká mu. kostku teda, prosím tě, tu. Fluid transposer. Kdekoliv, já se Transporter. chci jenom do ní podívat, jak to tam vlastně vypadá. Takže do ní se dává kapalina a Která může přijít s trubkou. ano, a nějakou jinou i tam trubkou by měly chodit nádoby, jo? Plechovky nebo kyblíky nebo něco. A on to do nich bude dávat a zase bude vypouštět ven. Jo. Dobře. No a z něho teda budou vystupovat plechovky s tím U-metrem, které se pak musí ještě vypéct. To tak. Tie sa vypečú Z a toho potom... vznikne pak teda ta fialová hrouda. Dva áno, dva vzniknú Dvě a hroudy, no. tri treba minimálne na to, aby sa dala vycraftiť opäť tin. Dal Jo, o tu vycraftovať. plechovku přijdeš, jo, tím vypečením. Hej. Jo. No,
No ale my chceme No. přece produkovat ty fialové hroudy, ne? To je to, z čeho se pak kraftí. A ty chceš udělat koloběh, aby to samo sebe živilo plechovkama. Je to tak, aby to bylo soběstačné na plechovky. A potřebuješ 3 na jednu plechovku, jsi říkal? 3 na 5 cín orečok. Čiže. Čiže? 3 jugometry sa rovná 5 cínových orečok, tie treba tlase vypiecť. Orečka, ne ty, jo, ne ingoty. Orečka. No, ty by se Tam dali si dám. ještě i namnožit asi, ne? Kdyby se zapojil do toho nějaký krášer nebo někdo, že by No, ještě se dalo by sa, aha. zdvojnásobili. No potom z tých A z 5 uděláš niečoho sa bude kolik? to dávať niekam do čestky. A z tej čestky sa to zase bude dávať do No, z 5 oreček uděláš transportéra. 5 ingotů a z 5 ingotů uděláš kolik plechovek, nebo jak to je? Z 5 ingotov sa urobí 5 plejtov a z 5 plejtov sa urobí 15 plechoviek. Tím pádem to stačí bohatě asi. Hej, len ja sa teraz bojím toho prebytku, aby zase nešlo všetko do toho craftingu na plechovky a... Jo, no musíme to rozdělit. Část toho UV-metru Aby půjde sa na to dávalo tak, že napríklad plechovky. maximálne bude nejakých 10 plechoviek pripravených do masfabrikátora a viacej nie. Že ako náhle klesne po tých 10, tak sa doplní jedna alebo tak. Jo, na to máš nápad? Ešte nie. Aha. No, dalo by se udělat, že se zaplní nějaký malý inventory, například v tom, že jo, vím, že oni se Například čo? spekujou. Přemýšlím, jak by to šlo, že by se zaplnil nějaký inventář, do kterého se vejde jenom 5 plechovek a tím pádem všechny, co by Počkejte, bylo nad 5, rozmýšlím. by šly dál. Jakoby Rozmýšlím. příklad. Hooper. Do Hoopera sa dajú dať No, štyri Hooper mě rôzne napadl. bloky. Nejaký dirt, moon, tarv, neviem čo, cobblestone. A proste ten jeden slot bude voľný. To znamená, že jeden stack tam síce tých plechoviek vojde. A viacej už tam by nemalo ísť. Hej, no, tím by se stek držel. To by šlo. A pak stačí třeba ten právě A v logistic podstate od pipes, Hoopera potom dať, které od by to. Hoopera dať klasickým redstone komparátorom nejaký tento výstup. A podľa toho, že či bude signál v tom prístroji, či bude kraftovať plechovky alebo nebude, tak to začne kraftovať alebo nezačne podľa toho, koľko tam bude tých plechoviek. Keď Já bude bych, plný no. stack, tak to nebude kraftovať, alebo bude redstone signál privedený, tým on bude prístroj vypnutý. Ako náhle klesne počet plechoviek, tak začne to kraftovať. Já bych teda zatím udělal tu fázi, kdy budem Prostě vyrábat automatizovat sami zatím plechovky. automatizovat jenom cpaní do plechovek toho U-metru a pak uvidíme dál, co s tím počnem. Čiže Jo? mechanical pipe. A dáme to pod to, nebo jakou máš No, to ještě je tiež otázka. záměru. Může to vylízat z těch vůbec fabrikátorů kamkoliv? Oni nemají nastavování těch stran, že jo? To je Industrial Craft, jo. Je nějaké pravidlo v Industrial Craftu, jak to je? Jako, že můžeš kteroukoliv stěnu použít, nebo standardně mají výstup Hej, ale nahoře, treba dať, nebo... do toho treba dať upgrade, aby to vyučovalo tie kapaliny von. Jo, tak. A nevytáhneš je čerpadlem, nebo tím? Nie. Aktivní trubkou nějakou. Čerupkou nie. Oh, yes, okej. Okay. Čiže mechanika 1, 2, 3, 4. Aha, problém. Tie torčky dám teraz preč. A skočím po pipky. Pro další mechanical pipe. No hlavně nějaké ty upgradey asi. Tím pádem. Potrubky po upgrade, tak obaja by sme mohli Hej. ísť. Aj potrubky, napríklad Ty ja po torčky upgrade vezmu, ať na potrubky. nedespawnou. Mám vôbec dosť nastavenia hlasitosti, teraz neviem prečo. Raz mi to tu na niekto reve do sluchadiel, ale raz vôbec nepočujem. Tak, no já doufám, že se to nahraje dobře. Já zase tady experimentuju se zvukem taky trochu. To furt to řeším a furt to není dořešené. Tak. Tak nějaké upgrade, že by to bylo. Mechanical pipe 22, ok. Vezmem si 12, to by malo stačiť.
A... Ejector update to bude asi. Nebo Mm. fluid ejector update asi. Fluid ejector, aha. Já jdem zatím zapojit ty trubky a trubkový systém a podobné. Mám ho vyrobit, jo, ten upgrade teda. Dvakrát. Dva, že, aspoň. Dobře. Zajímavé, že keď přijem na měsíc, tak, mi, tak se neprepadám pod podlahu, ale keď přijem na zem, tak si tam lietám. No. Bedroku. Ježíš, elektrik motor, no, tak to bude. Sranda. Spousta srandy se dívám, co nemáme, všechno nemáme. To zase je dlouhý řetězec, ježíš, to já nesnáším takové krafty dlouhé. Takže co, takže já budu potřebovat copper cable. Nejlepší je Vanilla Minecraft, tam jsou základné crafting recepty jednolevelové No, většinou. většinou, že tam není ten řetězec, přesně tak. Maximálně dvojlevelové, keď si vím, jakože redstone, například repeater, že torčky plus treba vykraftovat, alebo stone treba vypiesť, Jo, ale to je všetko no, asi. no. Trojlevelové také, čo by bolo, ma nenapadá nič. Torčky. Že psa je třikrát za sebou něco. Přemýšlím, co je tam tak. Teoreticky, ne, to je taky asi dvou, ta. Ender Eye, že musíš udělat nejdřív styčky prach a prach spojit, ale to je myslím taky dva kroky, spojit s perlou, no. Jo, co na to potřebuji, kopr. Čo sa teraz momentálne kraftuje? Tie No, upgrady, hej. platy tu, aha, jak to, že to nejde? Jo, já jsem tam dal drát a já potřebuju desku, to se tady volí, jaj. Tak znova. To je nekonečné. Bude se stříhat zase. V Tinkers, jak se to jmenuje, Smeltery, ta byla plná kobaltu, měl jsi s ním nějaké speciální plány? Nie, já jsem ho tam dal prostě len Jo, vypiecť. jo. Já jsem tam přivodil si ardit a udělal jsem si manaulin. A tak. Mám teď teda cleaver, ten meč. Je sice pomalý, ale má beheading a sharpness a auto repair a lak. Takže na jeden úder většinu zabije, na jeden sek. A ještě z nich padají hlavy docela hustě. Chci s tím zajít do nedru na vidry se podívat, jestli budou padat lepky. Možná, dalo by sa. A někdo zase ukradl hupr. Já tu kopím všetky hupry, které jsou v dome. Prostě už asi 5 jsem premiesnil a stále někde zmizne ten jeden. Čo stále potrebujem. Máme tu zloděja huprov. Viděl jsem triky u anglických let's playerů, že ho prý dělají nějaký ten, dělají prý jako lag hodně na serverech, když právě jsou třídičky z hopru a tak. A tvrdí, že pomáhá, když na vršek toho hopru hodíš pec. Jakoby zakryješ ho zhora pecema. Když máš takové ty dlouhé řady Prečo? hoprů třeba, jo, kde mají fungovat jako třídička. Takže prý to pomáhá. Já jsem si teraz urobil na jednom serveri, tak čo hrajem vanilu, ještě 1.8.3 sa mi zdá to je. Tak prostě ten velký hoprový systém, no stromofarmu. Prostě zasekám strom a keď bude opadávat listě nějako ty vozíkom, ale prostě hupry. A všetky Takovou hupry jsou masiv, zaměrené do tolik jedné částky. hopru. No, to je asi 3 alebo 4 taky jsem použil hupru. No hustě. To, budou mít radost asi na severu. To by se mohlo projevit, nevím. Hej, Ale ale. nevím, reaguje to zatím nějako, Jo. prostě nezjistil jsem velmi nějak. No, tak mám aspoň první electric motor, tyjo, to je. Fluid ejector upgrade. Už to půjde, nepůjde. Tin plate zase nemám. Hej, ty platey, placky, furt nějaké. Když to není z Galaxy Craftu, tak zase Industrial Craft si vymyslí. To je děs. No, No. všetky mody jsou packové dosť. Placaté mody. Vyzaru zase na měsíc, zase dělat placky, to je furt. Sorry, no, bude to trvat. Otrava. Dosť často. Takže já jdu, já jsem ho, jo, vzal jsem ho, dobré, takže já jdu na měsíc. A po 20 minutách kraftění, do jednoho z nich to dám, je to jedno, do kterého? Tak, je tam, jo, a už to z toho vyteklo, jo, bude to v trubce? Ne, kde to je? Ty už to dal někam dál, aha. Ne, Už do toho nevyšel. trans, Tiklo to. není tu.
Ale z toho to 20, zmizelo, z toho U-Materu. Kam to šlo? Nenalil to do vedlejšího nebo něco? Vypadá to. Ne? Vypadá, že to nalil do toho vedlejšího, bych typoval. Tak kam? Počkej, já zkusím to prerobiť dole, tak aby som pripojil ten vedľajší, v ktorom ešte je U-meter. A skúsim to A pripojiť. přehodit to na grid. Kam to pôjde? No, já jsem tady u trubky dole. Kdybych něco OK. viděl. Přehodil. Už by to mohlo být. Zmizelo. Ono to mizne v tej trubke, aha. Myslíš, že to v ní mizí? No, je to v tom prvním zase. Je to tak, předávají si to mezi sebou. Teď jsou dva bakety v tom Aha. prvním. Budeme muset rozesadit od sebe asi, jinak to nedají do trubky, anebo Asi. možná vůbec. Tak já to vezmem s kľúčom, aby se to nerozbilo, ten new meter. No právě jsem si říkal, že to přesunu a pak ho rozbiju. OK. Teď máš ten prázdný. Jo, teď to Teraz nemám dole. žádný. Jo, teď jsi to napojil, ale potřebuješ ten upgrade ještě z něho dostat tam z toho. Jo, já ho mám, jo, aha. Já ho položím Tak a už doufám, že vyndám už to z... půjde. Jo, ne, ty už to vyndal. OK. Takže já to dám tady do toho. Ne. A nic. Zase nejde to. Takže to do té trubky nebude chtít. Tak Asi počkat, z boku budeš alebo... muset tam, kde byl No, ten. alebo... No. Tím propojíš sice s metalformerem, ale to by nemělo vadit. A nic. Upgrade tam je. Dvovakity pořád. Tak asi to nemá kompatibilitu s trubkou. Ha. Možnost No, číslo 2. Industrial Craft Deprivit, tam vůbec nevím, jak to je. On má svoje trubky nějaké, měl by, ne? Nemal. Takže Nemal by bychom mať. museli dát vedle toho fabrikátoru dát hned ten, aby si to předali z kostky do kostky. Ten fluid Já ještě trans... Jo, fluid špekulujem. transposer je ještě jiná ta A už zase, to jde, už jo? to jde. Jo, Ono super. to má totiž kompatibilitu s jinou trubkou. Thermal expansionem to jde, jo? Takže já tam dám zpátky i ten, zkusím. Ten druhý, U-Mater. Ježíš. Já jsem to rozkopal, víš co, krumpáčem, ale došlo mi, že industriál je debil. Takže máme z toho teď Advanced Machine Casing. A... Situace komická. Nemám rád IC2. Začnem ho hejtovat. Dislike. Hej. A Yes. ten transposer máš vypnutý schválně, jo? Že neplní. Nie, nemá elektrinu. Jo, proto. Aha. Myslím si, že má, že třeba No, už to kliknout jde. na tu, jo, už to plní. Jo. A Takže je to a stále 10 týchto. Z akého důvodu? ještě zhora se to plní něčím. Hore je Jo, 8 ten je hodně paketů. plný, no, ten je úplně. Buggy. Samé. Je, Jo? zase jsem spadl To byl bug? někam. Že co, že to z něho neubývá, nebo co je teď za problém? No, nevím. Teraz to vyzerá, že... OK, tu má to dotieklo a tu je ti nejakých tých 8950. Máš plity? Alebo... Nějaké platy jsou v Metalformeru. Cínové alebo... Ty no. Hej, cínové, OK. Nevím, Já jestli to nepotřebuješ ty dávam ještě o krok dál. Jo, asi jo. extruding do kabeláže. Jo, kabel mám. Jestli chceš ten kabel, tak mám rovnou kabel. Nie, chcem Plechovky. tento. Empty cell, aha. Do fluid transportéra.
Čili snaží se to jako vyprázdnit nebo něco? No tady to ubývá a tam to teda furt 0 RF. Jo, tady je kabel. Z toho horního to neubývá, no, to vypadá divně. Ani to z něho, je ty jsi vyndal ten upgrade, jo? Aby to nedával sám. Do jedné plechovky se vejde kolik? No tisíc. Bucket. Zase to je 10 000 a to nevyprázdnilo skoro nič. Už se to zase naplnilo teď. Keby to malo zpětný chod, alebo čo. Takže tato trubka sa vaguje, super vedieť. Která? Fluid Ta? duct. Jo. No a v čem byl teď bug? Já jsem nepochopil teda, co to dělalo podle tebe. On to vidí jako dole do fluid transportéra, tam se to překvapilo namnožilo a vidí jako to zpět do nás fabrikátora, kdy se to zase namnožilo a prostě nekonečný proces. Uf, no tak super. Nekonečný Máme meter. opravdový mas fabrikátor. Mas fabrikátor. Hej. Masový, fakt. Metalformer tu bude teraz vyrábať všetky možné blbosti. Nějakou fluid pipe asi Takže skočím jinou inazem. pipe potřebujeme. Ještě můžeme zkusit buildcraftovou. No, plně přesně jdem teraz. Okay. A to je, pokud není, tak je třeba ten kaktus upéct, nebo jak to tam je. Je 29, ok. Zobral jsem si 10 tých stonových fluid trubiek. Budem rád, keď dneska vyrieším ten transport Hej. z mas fabrikátora No, a něco i vypadá systém to, že ještě. to bude postupně však. Však jo. Akorát asi budeš, a jo, bere to i tak, já jsem přemýšlel, že si bude třeba dřevěnou, ale stačí bez, jo, nahoře se vyprazňuje, hezky, je prázdno nahoře. No, to funguje. Jo, nic se tu nevrací, vypadá to. Počkat, nefunguje. Čo vlastně aj funguje to, len tím, že to hneď vyprázdnilo aj. Nevím čo. Jo, teď to vypadá asi Super, OK. máme tak aj Teď zase niečo. nevidím tebe, ty jsi neviditelný. Už si vidět. Si tu záhadně otevřela čestka sama od sebe. Mesto duchov, či vlastně mesiac. Spooky. Čo? Spooky, že to je. Aha. Já jsem počula také bzuňanie skypové. No, takže máme teď co? Máme teďka aspoň Bundič. automatické do viewmetru do Do plechovkátoru. toho, no. A plechovky se vyrábějí teda v metalformeru, takže a ty jsi říkal, že použijem další. My ho tady máme stejně jenom na ty plechovky, ne? Tady ten jakoby. No hej, keď potom sa bude robiť akože automatizované, tak oni sa budú musieť robiť plejty na tie plechovky ešte, čiže v jednom ešte metalformer ďalšom. V jednom sa urobia plejty a z tých plejtov v ďalšom sa urobia plechovky. Jo, jasné, no. Čiže o neskore nie menšie. Takže z Tak toho, jo, ja... tam vzniká ta orečko, že? Vzniká z toho Hej, viewmetru. orečko. Takže ešte pec budem potrebovať jednu electric furnace vycraftovať. To potom urobím asi večer, pretože už teraz idem. Já myslím, že dost, no. Na dnešok, alebo na tento Na diel. teraz, hej. Som povedal aj. Dobré, já když budu mít čas, tak to před. Dám recyklovať stáka 20 kameňa. Když bude čas, tak já to předstřihám a pak budeme pokračovat ještě. Ale už jsme nepokračovali a dohodli jsme se, že takhle díl už nebudeme k němu nic dotáčet dalšího, že ho vydám jako celý díl. Takže pokračování v příštím díle. Mějte se a ahoj! Hehehe.